Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a v tomto videu je to teda, že se budu dělat umělé nehty. Včera mi teda přišly, vypadají asi nějak takto. Jsou teda z AliExpressu a stály něco okolo 50 korun asi. Já jsem si teda udělala už první ruku a vypadá nějak takto. Je to takový ten cow print, takže asi tak no. Takže teďkom budu dělat nehty na moji druhou ruku, takže si můžeme na to vrhnout. Mám teda tuhle tu podložku, což je jakoby papí. A je prostě špinavý a proto je jako podložka. Konečně se mi to povedlo otevřít, takže asi tak. Každopádně je to seřazení tak, že tady jsou ty nejmenší na malčík a tady je ty největší na palec. To nebudem teda lakovat. A vezmu si na to bílý a černý lak. Teďka už to tady mám úplně všechny, bílej, černý a ještě tady mám průhledný. Každopádně nevím, jak se to mi to s těma dle nechtama bude dělat. Už mám právě teď hotovou první vrstvu a budu dělat asi druhou, protože teď to vypadá ještě tak jako divně. Teď tam teda půjdu dát tu černou barvu. Tak. Už to teda mám a teď to nechám zaschnout a pak to potřu průhledným lakem. Teď už to mám opravdu celé hotové. Mám tu teda tohleto lepidlo na nehty, takže budu se to tam teda dávat. Každopádně nedívejte se, že mám takhle ty nehty od toho laku, ale mě to vůbec nešlo odlakovat, no je to vlastně úplně jedno. Takže rozhodla jsem si, že to teda natočím takhle, když si odevřu to lepidlo. Ježiš, až připravím ten ne. Kdybych tam nedala nějaké špatné, kdyby bylo docela blbý, no. Jak to, že jsou ty nechty stejný? Aha. No nic, tak se mezi tím uděláme ostatní prsty teda, no. Ježiš, to je příšerný. Hele, dobrý. Tady ho máme. Ten malý malíček. Chtěla jsem, že je mnohem jednodušší si to lakovat už na tom prstu. Víš, ne, ne, ne. Takže si to tam rovnou nalepím. Dobrý. Wow, hele, to se dělá rozhodně milionkrát líp, než na tom papíře. Necháme chvilku zaschnout a mezi tím si nalakuju průhledným lakem zbytek nehtu. Je hotovo. Příště už budu vědět, jak na to. OK. Video trvá 15 minut. Jako reálně 15 minut. Tohle. OK. V pohodě. A já si budu pilovat ten palec. Ale jako ty samotné nechty jsou dobrý, akorát jsem to úplně jakože já zkazila, no. To by bylo teda k tomuhle videjku všechno, doufám, že se vám líbilo. Já teda, jako mohlo to být horší, jo. Přímě není to zase tak hrozný na první pokus, takže asi. Takže ahoj.